Tak, pan Odvárka je tady. Je, dobrý večer, tady se podíváme. Starší muž odmítal uvěřit, že Brno není slovenská vesnice. Já mu rozumím trošku, no. Takže dobrý. Kolik bude vedení pošty, tady je za rok jako 8 milionů, 4 miliony, 4, 4, 4, 4, pozor, zdroje Mafra, to si ověřte už sami, jestli je to pravda, ale mně se líbí ten dodatek. Podle mě teda berou zoufale málo za tu špičkovou práci, kterou Česká pošta odvádí. Dobrý. Činasky se rozpadly, co s náma teď bude? Čína je v pořádku, říkal jsem činasky. Poměrně pozoruhodný a zároveň dobrý od tap-tapu, když máte za zdí jadernou elektrárnu. To je kuriózní. Tak, řidič zapomněl, kde zaparkoval auto, našel ho po 20 letech. V Německu, v Česku by ho nenašel. Tady je prosím vás napsáno, z technických důvodů je bankomat mimo provoz. Já bych řekl, že bankomat je úplně mimo. A tady, jo, to je od pana doktora, kontrola vzhledem k stálým bolestem, byl dnes aplikován další obstřik, u nás za 14 dnů. Doporučení, ideálně, co nejdříve, k teplému moři, teplý písek, písečné pláže, Dominikánská republika. Místo receptu. Tak, to bylo pro dnešek všechno.